Ahoj, vítám tě v našem sále, kde si dneska společně užijeme náš volný a spontánní tanec. Dneska společně prožijeme poslední lekci z uzavřeného bloku 10 lekcí s pokračujícími, tedy s těmi, co už se mnou tancovali od začínajících až nyní po pokračující. Ty se k nám můžeš samozřejmě v novém roce připojit. Jsou před námi nějaké otevřené lekce, samozřejmě různé tematické workshopy, ale uzavřená lekce má tu výhodu, že skupinka společně jakoby zraje. Ráda se přizpůsobuju potřebám skupinky, ať už tématy, které společně protancováváme, nebo hudbou, kterou si nabízíme, kterou já nabízím. I tím, zda potřebuje skupinka nabídnout více taneční kroky nebo různé sebepoznávací techniky. Tentokrát jsme v pokračujících zabrousili do takzvané šamanské cesty. Takže jsme společně putovali do svého nitra, do vnitřního světa. Setkávali jsme se se svými průvodcovskými zvířaty, se svou vnitřní ženou a dnes se setkáme s vnitřním mužem. Přesně nevím ještě, kde naše lekce budou probíhat v novém roce. Je možné, že se nám to rozdělí mezi několik center, abych časově postihla vaši poptávku. Jak taková lekce vypadá? Na úvod společně podnikneme meditaci, společně se rozcvičíme, protáhneme, zahřejeme, já nabídnu nějaké taneční kroky, nabídneme si nějaké téma, které můžeme společně protancovávat a pak následuje delší, spontánní, sestavená vlna hudby, vlna tance, kterou si už protancováváme každá sama podle své chuti. A můžeme brát inspiraci z toho, co jsem předtím nabídla. K dispozici máme na Facebooku uzavřenou skupinu Tanec jako cesta, která slouží k tomu, abych sem umisťovala některé nahrávky, aby jsme si říkali termíny, témata, inspirovali se hudbou, sdělovali si své zkušenosti, někdy se domluvíme i na nějaké společné setkání. Takže to vlastně skupinka nás všech, které takto společně v rámci programu Tanec jako cesta tancujeme. Taky sem dávám různé nahrávky, které pro děvčata dělám, například když někdo chyběl na objevování vnitřního zvířete, aby o to nepřišel. A kdo chyběl na tanec se svou vnitřní bohyní, tak taky nahraju občas nějakou volnou meditaci nebo hudbu sestavenou k domácímu tancování. Takže tohle všechno společně sdílíme ve skupině Tanec jako cesta. Naše skupinky momentálně navštěvují hlavně ženy a tak to jim to vyhovuje, že jsou ve skupině žen, sdílí společně ten ženský kruh, společné sdílení, ale v příštím roce bych se ráda začala věnovat i mužům a taky vytvořit spontánní tanec pro muže a spontánní tanec pro páry. Reaguju vlastně tak na vaši poptávku, protože muži se mi ozývají, zatím ještě neměli odvahu přijít do tanečních skupin, ale také ženy mají touhu, aby jejich muži poznali to moudro, které ten tanec, které ty rytmy a souznění s přírodou a tady s těmi uměleckými schopnostmi, které lidé mají, aby to poznali i jejich muži. A aby mohli třeba sdílet i právě ten spontánní tanec se svým partnerem. Takže to jsou takové cíle do budoucna. Letos ke mně došla taková zajímavá inspirace od děvčat, ale i z okolí, abych nabídla kurzy jako dárkový certifikát, jako dárek k Vánocům. Takže určitě bude možné, ale asi až tak kolem toho 15. zakoupit si dárkové certifikáty a věnovat někomu kurz Tanec jako cesta pod stromeček. S tancem se chystáme i vycestovat. Chystáme se s jednou z našich tanečnic, s Danielou Valíkovou, vycestovat do Bosny a tam poblíž pyramid tancovat a zpívat a rozeznívat je a aktivovat se tam společně pomocí zpěvu a tance, což bude určitě úžasná zkušenost. Budu ráda, když se s vámi budu setkávat na workshopech, lekcích a na různých dalších akcích Tanec jako cesta, ale i třeba zpěv jako cesta. A když společně budeme moci sdílet tuhle kreativní, uměleckou, ale i sebepoznávací cestu. Těším se na vás.